Co tu máte? Páreček vojenských koltů z roku 1860. Odkud je máte? Přistěhoval jsem se do Vegas a našel je v garáži. To je úlovek. V zásadě jsou to vojenský kolty z občanské války. To je jeden z důvodů, proč Sever občanskou válku vyhrál. Byli líp vyzbrojeni. A vojenský kolt byla nejlepší pistole, jaká se během občanské války používala. Technicky obrovsky předběhl svou dobu. Mohl jste s ním během pár vteřin vystřílet 6 ran. Tak kolik za ně chcete? 20 tisíc. Víte, kolik stojí párek koltů se zdobeným rytím už z výroby? Myslím, celý pár? To nevím. Přes 100 000.